A když to vydržíš až do večera, ne papat, tak uvidíš zlatý prasátko. A taky? No. A bude mít ty velký zahnutý zuby nahoru. Zahnutý zuby. Musíš vydržet a budou i zuby. Ne, ne, já nemusím. Já už ho vidím. Užijte si ty pravé české Vánoce se vším všudy. Když je milujete, není co řešit.